Chystám se na hru Meteors z Amigy. Je to na jednu disketu z roku 94, takže docela nový. Uvidíme, co to bude. Takže by to nemuselo být úplně taková jednoduchá hra, jak jsem si myslel, ale asi bude. Tak, už tady máme nějaký základ v obrazu. Tady Krektro, jak je to s muzikou, je na hlas. Nevím, jestli bych ji neměl trošku stáhnout, ale nevadí. Takže tohle můžu odmáčknout. Tak co pak to bude? Bude to opravdu střílení meteorů? Nějakou raketkou ze zdola nebo ochraňování města jako Missile Command. Zase nějaká nesmrtelnost. Nekonečno životů, žádný kolize. Pokračovat ve stejném levelu, když umřu. To nechci. Asi budu litovat. Takže odmáčknu to, že je to všechno vyplý. Tak co, teď už by mohlo najet nějaký logo hory. Já jsem tentokrát nezrychloval disketovou mechaniku, takže to načítá reálnou rychlostí. To znamená pomalu. No tak já si zatím povysunu židli. Meteors, no. Grafika nic moc. Vypadá to, jak kdybych to dělal já. A je to ještě německy. Punkte 0, Leben 0, level 0. Tak to bude hra jednoho člověka. Takže uvidíme, jestli se to hraje myší, nebo čím se to hraje. Zkusím nejdřív myš. Aha, ono se to ještě nehraje, to se asi nahrávalo teprve. Teprve tohle to, jo, tak dlouho. To je divný. No ale teď to nic nedělá. Chcete mi říct, že tady budu zase laborovat hodinu, než to spustím? To mi neříkejte. Oni mi to říkají. No to nic nedělá. To nemá jít rovnou na začátku, nebo už to má jít. No ono to fakt nechce jít. Já budu muset laborovat zase. Disketovka nic nedělá, nic nedělá, prostě to nejede. CPU 0%. Z nějak úplně zaseklo. Tak já to vypnu. Trošku to poladím, jenom tak zhruba. Vypnu Cycle Exact. No, co bych tady, dám si tady rychlou mechaniku 800%. Potom bych tady dal třeba, dám to 12, na 12 stovku. Aby toto asi nerozchodí, to nebude aga hra, ale uvidíme, no, tak zkusím to takhle. Máčknu. By to mohlo najet rychleji, když to rychleji bude načítat a rychleji to bude myslet díky rychlejšímu procesoru. Že by to byla nějaká vesmírná rychlost, to se taky říct nedá. Musím odmáčknout normálně tlačítkem. Hele, něco se děje.
To jsou normální asteroidi. Tak to nebude dlouhý let's play, musím zmáčknout, abych se objevil. Ale animace té raketky, toho otáčení je plynulá pěkně. To asi jo. No, takže... No, tak to bude trošku jiná hra, ne jako Missile Command, ale jako Asteroids. Úplně stejný jako Asteroids. A vsadím si, že se tady nebude měnit ani prostředí, když to odbouchnu tenhle poslední. Bude to furt dokola, že jo? Nebo ne? Ne, hele, mění se prostředí. To jo, aspoň se někam můžu dostat. Au. Já jsem to čekal, že to nemám rozstřílet takhle blízko u mě. Já na to si nějak nemůžu zvyknout, že hraju až po té, co zmáčknu. Taky není dobrý tady takhle čekat bez rozjezdu, že nemůžu nikam uhnout a než se potom rozjedu, tak asi se nerozjedu. To vyletí někde tady nahoře, přímo na mě. Tak. No a teď je zase první level, no tak to jsem se těšil zbytečně. Sice tady lítá asi víc šutrů, ale to mě nevytrhne. No teď třeba, no, když dám dozadu, tak to nehodí žádný štít jako ve hře Super Stardust. Ale jako kdybych se objevil přímo v tom šutru, tak hned umřu zase, jo. Proto je to asi na tlačítko, abych se objevil a měl to ve svých rukách. Je ten šutr. No, netrefím teď, jo. Teď bude asi velký měsíc, nebo co to je? Já věděl, zase to samý, není to chytrý. Jsem blízko, jo. Takže se objevím v šutru, když tam letí šutr v prostředku, já se zrovna objevím. Tak se objevím v šutru a je po mně. No tohle jak to, víc jsem ho sejmul. Už nemám životy, ne? Ještě jeden. Tady asi umřu. No, když ten ještě to ubrzdí, radši to nebudu moc rozjíždět. Stejného důvodu mohl bych zabrzdit, ale ono nejde brzdit, ono jde jenom pustit plyn a musím brzdit teda tím způsobem, že se otočím na druhou stranu a dám plyn. Pátečku to nemá. Tak ještě další level bych mohl dát. Ono teď bude asi první. Akorát, že je tam asi víc těch asteroidů. No, tak tohle mě sejmulo. Tak to je celá hra, no tak to je zklamání teda. Jako dobrý, že to má aspoň dva levely, ale... 28 000 jsem nahrál. Level 5. Hra furt dokola. Teď se aspoň podívám, když půjdu hrát. No, tak jsou tady dva asteroidy. No tak aspoň, že se to stěžuje, no. Ale zase na druhou stranu, v jeden moment se to musí přestat stěžovat, protože to by tam bylo těch asteroidů 150, že jo? To nejde. Takže, no, on to nenapíše, že jsem tu hru dohrál nebo něco, ono to prostě přestane tu hru stěžovat. To je celý. Pravděpodobně si myslím. Stačí držet? Nestačí. Musím načkat. No, teď jsem chtěl dát zpátečku a to nejde. Už tady má zpátečku. První neduch. Když letí ten šutr těsně okolo mě, že ho netrefím. Že se nevyhnu, tak bez pátečky se nestihnu zatočit. Tenhle šutr letí blbě, až proletí, teď letí druhý, tak ještě musím počkat a teď se objevím. A teď je tady zkosím. Takže já musím odjet, to nejmi rychle, to už nestíhám, jo, to stih. Zabrzdit, kde jsem, teď jsem mimo obráz, já se nevidím. Teď jsem na druhé straně, potřebuji více, no a teď už to nezatočilo. Teď jsem tam nadělal milion malých šutříků, už je to nejhorší. To je divný, no, tohle je nevýhoda, že mě zabije i ty výbuchy. To se občas u her stává.
třeba u kontry. Že nejenom, že mě zabije nepřítel, že se ho dotknu, ale že i ten výbuch, co umírá nepřítel, tak je smrtelný. No, tohle jasně jsem měl přežít. No ale když je to tak jednoduchá hra o ničem, takže bych to mohl spustit ještě jednou a dát si tam tu nesmrtelnost. Aby jsme se dostali dál, protože tohle to nemá smysl hrát. Takže já to vypnu. Spustím to znova. Dáme si tam tu nesmrtelnost. A uvidíme, třeba tam bude 150 milionů asteroidů potom. Což asi ne, to by se nehlo. Ale kdyby náhodou, tak by to aspoň bylo zajímavý. Ale podle mě to tam jich bude tak 10 a pak už když půjdu dál a dál, tak jich tam bude furt už jenom 10. Už se to nebude měnit, ten počet. Nebo nebude se navyšovat. To je škoda, že je to takováhle říčka jenom. Žádný kolize si tam dám, to by bylo úplně trapný. Aspoň na konečném životu. Jsem viděl někde na YouTube, někdo nahrával longplay něčeho, už nevím čeho. A hrál to s tím, že ho nemohli trefit. A nevím, k čemu to je potom takováhle hra. Takže já to můžu odmáčknout myší a stejně to půjde, ne? Ono to nepůjde. Takže ono by to šlo na té pětistovce taky. Ale nesmí se to odmáčknout myší, co to je za nesmysl? Tak ještě jednou. A tentokrát to musím odstartovat na joysticku a ne na myši. To je divný teda. To odmáčknu na myši a ono se to zasekne. Tak tady si dám... F1, F3. No a uvidíme. Jak to vůbec vypadá s tím obrazem u mý kamery. Teďka ten základní modrý obraz Amigy mi zasahuje až pod kameru. Ale ten obraz ze hry asi ne, že jo. Já to odmáčknu jen tady. Joysticku, no, to je ještě velká mezera. Abych se mohl posunout, ale myslím, že u téhle hry to nemá význam. Je to taková černá obrazovka, že to není vidět takový ten pruh. Takže zkusíme počítat meteory. Teď byly dva, ty velký. Teď jsou tři, takže v každém levelu se zvyšuje. O jeden velký meteor. Jako takováhle hra je dobrá pro začátečníka, když se chce naučit programovat nebo vyzkoušet si naprogramovat nějakou první hru, tak to je fajn, ale aby to bylo zábavný, ono, i takováhle hra může být zábavná. I dneska. Ale musí se tam udělat něco navíc, nejenom střílet šutry, který se zmenšujou. Rozdvojujou. Mě teda nebavili ani původní Asteroids. Originální, protože to je přesně jenom o tomhle. To bych musel být v té době, kde žádný jiný hry nebyly, tohle objevit jako první, tak potom by mě to asi bavilo. Když nevím, no. Určitě by mi to přišlo zajímavý, ale že by mě to úplně nějak extra bavilo. Pořád dokola rozbíjet šutry, to teda nevím. Asi úplně stejný jsem. Ani tehdy. Takže tady máme raz, dva... 3, 4, 5 šutrů. To mě nesejmulo. No, sejmul mě ten druhý, který jsem rozstřelil a ten výbuch mě zabil. Nespravedlivě. Tak tohle je klasická chyba. Když začnu střílet, rozstřelovat všechny ty velký meteory, no, tak to už nedám. Se ani nebudu hejbat snad. Protože pak se tam vznikne chumel těch malejch. Správně. Jsem měl vždycky takovou taktiku, teda u takových her, že rozbiju jeden, ten dodělám, co nejvíc. Pak teprve začnu rozbíjet další. A když mám nekonečnou životu, že jo? Tak je to jedno. Já se snad ani neobjevuju úplně přesně v prostřed. Mně se zdá, že jsem tak trochu jako napravo.
když to pořádně rozletím. Zkusím nabrat maximální rychlost. To vypadalo, že jsem furt zrychloval. Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Sedm šutrů to vypadá. Možná šest. Všechno tady začnu kosit. Mě zajímalo, jestli tam opravdu... To je zajímavý stejně, že se někdo obtěžoval na takovouhle hru dělat krek. To musí být opravdu už jenom o zábavě. Že najde nějakou hru a tu krekne. A udělá na to ten tu nesmrtelnost. Protože tohle přece nikdo nemohl chtít. Potřebuji na to mít nesmrtelnost, abych to mohl hrát furt dokola. Raz, dva, tři, čtyři, šest, au. Že to je jenom o tom, že nějaký cracker objevil hru. Hele, tady bych mohl udělat nesmrtelnost, když to nikdo nechce hrát. Protože můžu, tak proč ne? Pochybuju, že o tom někdo toužil. No a třeba teďka se z toho stane nějaká důmovka, až se dostanu do desátýho. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Furt se zvyšujou, už je jich tam sedm. Vypadá to. Možná 8, ale potvrzených jsem měl 7. Au. Má hrozně malou akceleraci, se nedá vyhnout. Když tam letím, tak než to zabere. Poslední tři. Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Jsem jich napočítal, jenže oni jak zalítávají za obraz. Dva, tři, čtyři, pět, šest. No, tak teď jsem to ztratil. Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Osm jsem jich zahlít. Au, to už nemá cenu lítat. Ta zpátečka tady chybí. No tak, zapnu plnej plyn, nejde zapnout jiný než plnej, že jo? Stejně se nerozjedu. No. Začíná to být peklo teda. Nevím, vůbec to nechápu, proč lidi, když tohle něco takového dělají, proč tam nedají nějaký power-up, když to není vůbec žádná práce. Náhodně spavnu místo šutru něco, že mi to bude automaticky střílet, větší střely, větší sílu, větší motor té rakety, by rychlejší lítala zpátečku, štít, to už jako musíš dobře něco tam přidělat, ale stejně jiný střely, rychlejší, větší kadence, rozprašovací střely a podobně. A hned by to bylo zábavnější. Proč to tam nedají ty lidi? Já to nechápu. Tohle nevypadá, že to něco úplně odfláklýho. A ne, udělají prostě úplně naprostý základ. A hotovo. Nebo aspoň to měnění těch levelů. Mají tam udělaný tak měnění levelů, jeden druhý. Proč jich tam neudělají 50?
Proč tam neudělají jiný meteority? Změněná barva, tvrdost. Teď nejhorší je udělat ten základ, který už je hotový. Tady ty power-upy a maličkosti, místo dvou levelů udělat 50, to už je sranda. To už funguje, všechno je na to udělané už. Všechno je to připravené. No prostě nerozumím tomuhle. Hleda, že by to byla hra na objednávku, jestli někdo objednal, udělejte nějakou hru. Reklamní, no tady nic reklamního není, ale k něčemu, já nevím, nějakou prezentační. Tak pak jenom splácají to nejnutnější, tak to bych chápal. Ale lítá něco úplně na boku. Teď to lítá mimo obraz. Teď jsem to sejmul někde za obrazem. 10 nebo 11 jsem jich tam viděl. No a z tohohle už se nedostanu. I kdyby mě ten výbuch nezabil, tak bych se z toho nedostal. Tohle by mě stejně zabil výbuch. Tady jsem se zabil jenom díky tomu, že jsem to rozstřelil a ten výbuch je větší, tak mě to zabilo. Kdybych to nechal letět, tak mě to nezabije. To letilo mimo mě. Level 10. Tak tohle bude podle mě maximum, pak už tam nebudou narůstat ty šutry. To vypadá, že narůstají. Sice teď už je asi nespočítám, ale zdá se mi tam nějak hodně. Amiga furt stíhá. To je taky zajímavý. Čekal, že se to začne zpomalovat. I když to je 1200, ta je nabušená. Jsem čekal, že mě zabije. No, naštěstí aspoň ty výbuchy už nejedou dál tím směrem, kterým letí ten šutr. Takže on vybuchne vlastně na místě. Kdyby letěl ještě dál, tak to bude ještě těžší, protože by mě to rovnou zametlo. Tak on to zabije jenom, když jsem poblíž toho a rozbiju to ničím. Level 12. Zajímavý. Kdy se ještě někde psalo, kolik těch šutrů tam vlastně je. To bylo taky zajímavý. Leben je, to jsou asi životy. Zase výbuch mě zabil. Pěkně to prokvetlo. Tak dočistit zbytek. Já bych to dohrál si do 20. levelu. Jestli to teda nebude nějaký maso úplný. Kdyby bylo, tak by to bylo zajímavé, ale já se bojím furt. Nebo kdyby to aspoň začalo cukat, nebo něco. Nebo kdyby to spadlo. No to je šílenost. Vypadá to, že jich tam furt víc a víc. Takže by tam nenaprogramovali omezení. Tak to mi začíná zajímat. Asi tady budu ještě za hodinu, ale bude plná obrazovka šutů. Nemá smysl dělat nějakou strategii, tady můžu střílet do toho největšího chumlu.
se tady zkoušet pohybovat, ale asi nemá smysl. Au, ale nemusím se objevovat úplně před šutrem vždycky. Je taky zajímavá ta past, že když to spustím tlačítkem na myši, což je vlastně joystick v druhém portu, tak se to sekne. Poslal jsem šutr přímo na sebe. Zase je dobrý, to vypadá, že když trefím ten šutr, který letí na mě, že se to rozdělí. Tak nevím. Až na mě poletí nějaký velký tenhle ten. Takže že to nepokračuje na mě. Ale to nevím, jestli je pravda, protože tady v tom kůmlu to zjistit. No, teď bude chvíli klidu. Třeba mi to přijde, že ten šutr se jako rozdvojí a letí do stran, místo aby pokračoval dál na mě. Jako když letí ten velký na mě a ho rozstřelím, takhle. Teď zrovna mě pokračoval, takže to asi náhodně se rozděluje. Chtěl jsem tomu přišknout takovou vlastnost, kterou tu nemá. Ty výbuchy vražedný, to je hrozný. No, teď se lítají šutry okolo mě, to je v pohodě. A tenhle ten by letěl na mě, tak jsem ho chtěl sejmout, ale... No. Teď jsem se vyhnul. A kdybych ten kámen rozstřelil, tak ten výbuch by mě složil. Což je taky taková naštvávací taktika, když se to děje ve hře. Level 14. Je to pořád plynule, se mi zdá. Vůbec se to nezadechává. To jsem teda nečekal. Zaprvé jsem nečekal, že jich tam vůbec bude tolik. A když náhodou je... Jsem čekal, že teďka už se to bude plazit. No, vůbec nic. To ani neví, že to něco dělá. Možná, kdybych tam měl tu pětistovku, tak ta už by hekala. Ale ta dvanáctistovka zvládá ještě v pohodě. To je taková hra, která vypadá, že by byla naprogramovaná v Amosu, ale nic tomu nenasvědčuje. To písmo asi taky ne, no. Nevím. A ta rychlost. No i když ta rychlost možná by taky šla. No, když se to dobře udělá i v tom Amosu, tak ani rychlost není problém. Tady pokropím. To je šílený. To přece nemůže jít normálně hrát tohleto. Já se narodím, jednou vystřelím a je po mně. A s tou nulovou akcelerací to přece nejde. Myslet vážně vůbec. A tak koukám, že jsem si asi měl nechat ty vypnutý kolize. Ale to je pak úplně o ničem. To se aspoň trošku musím snažit něco dělat. Zabije výbuch to. Jednoho šutříčku. Celá náplň hry. Jsem kdysi programoval takovou hru, Linky se to jmenovalo. Kde se jezdilo. To bylo pro víc hráčů proti sobě. Vlastně došlo to i proti počítači.
tam pixel jel a kreslil za sebou čáru, takový hry občas bývaly. A nesměl se nabourat do té čáry. Nikdy. A to je taky taková hra, kde vlastně o nic jinýho nejde. Jenže jsem tam udělal hromadu power-upů, že to bylo zábavný. A bohužel já už to asi nemám nikde. Ne, jestli jsem to nahrál na Aminet, ale asi ne, jmenovalo se to Linky, no. To měl na disketě. A jestli to není na Aminetu, jakože asi ne, myslím, že už jsem to tam jednou hledal. No, tak už je to asi ztracený, to je škoda. A to je zajímavé, že taková hra, zrovna v dnešních enginech, nejde pořádně udělat. V základu. Muselo by se to nějak... nevím, vymyslet. Protože k tomu je potřeba kreslit na obrazovku pixel. Jednoduše to nejde. Tam můžete dát 3D postavu do světa, kde chodíte, to je úplně jednoduchý, ale kreslit pixely na obrazovku, to je problém. A ještě zjišťovat barvu těch pixelů na těch souřadnicích, což je ještě navíc problém v tom, no vlastně není problém rozlišení, no to by se šlo nějak vyřešit, že by se to udělalo na jedno pevně dané rozlišení třeba, anebo s tím nějak počítalo. Třeba v Unreal Engineu jsem udělal několik her. Dělám tam open world hru s autama, kde se jezdí po vlastně českým prostředí. To je pohoda. Až na to, že tam mají bugy a já to nemůžu kvůli tomu dokončit pořádně. Ale když se dostanu k problému typu nakreslit pixel na obrazovce a pak zjistí jeho na těch souřadnicích jeho barvu, tak je to najednou problém, to bych nevěděl, jak udělat. Samozřejmě, že to jde, všechno jde. Ale je to složitější, než udělat důmovku. Takže tady se to furt zvyšuje sakra, ono, jestli tam budu v levelu 150 a bude tam milion shooterů a furt se to nebude zpomalovat, no tak teda nevím. To mě zprasí, já jsem myslel, že teď už se to nehne, nebo se to nebude navyšovat. A hlavně teď už je jich tam tolik, že ani nepoznám, jestli se to navyšuje nebo nenavyšuje. Počet shooterů. Jestli tam bude 100 levelů, když jsou tam jenom dvojčíselný. To bych musel vyfotit, jenže nějaký může být za obrazovkou, takže bych to stejně nevěděl. To je šílenost tohleto. Takhle pokropím. Já můžu střílet jenom jedním směrem, to je už úplně jedno, protože všude něco je. Já jsem se to rozstřelil přímo do ksichtu. Ne, do toho jsem nechtěl právě. Už nemá cenu vůbec lítat. No, možná to nemělo cenu ani předtím, ale teďka už vůbec ne. Level 19. Jsem ani nevystřelil, protože jsem viděl, že se na mě všichni řítěj. No takhle na dálku mě sejmul ten výbuch. To je už úplná nespravedlnost. Není ani normální nespravedlnost, to je úplná. Au. No, to mě netrefilo, protože jsem to nerozstřelil. Jak letěl ten kámen vedle mě. Tam tady letí poslední. Level 20. Tajně jsem doufal, že se to teďka ukončí.
Ty vole, ono mě to minulo. Kamínek, myslel jsem, že ne. Se to nestane, ono se to stalo. Jak dlouho žiju? Už žiju 5 sekund. Už ne. Výbuchy jsou to nejnebezpečnější, co tady je. Není to moc nahlas. Slyším nějaký takový divný kravály, tamhle vidím. Nebylo vůbec něco slyšet. Jinýho než výbuchy. No tak, tohle to už tady dočistím, jenže co teď? Tady budu furt zabíjet dál a dál a dál. Proč tady není aspoň ukazatel těch šutrů velkých na začátku. No a když jsem ve 20. levelu, v prvním byli kolik? Dva nebo tři. V každém se přidává jeden, takže bych tam měl být 22 šutrů. Co mi zase už úplně nezdá. Je tam sice hodně, ale 22. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13. Úplně se mi to nezdá. No ale ještě chvíli to budu hrát, no. Protože jestli už se nezvyšujou, tak to tady hraju zbytečně. To už nic novýho tady neuvidím. Jak to mám puštěný tady na tom náhledu, tak ve hře je to úplně plynulý. Tady se mi zdá, že to trošku... Nevím. Cuká. A už vidím cuky všude. No, mohla by tam být tak nějaká bomba, kterou seberu. Všechno by vybouchlo na obrazovce. Takových věcí úplně jednoduše udělaných by tam šlo udělat. Chvíli plyn. Zase až tam bude poslední shooter, tak já se zase zkusím rozjet. Jestli naberu nějakou nadsvětelnou rychlost, co se mi to povede. Mohlo být aspoň zajímavější. A ty kolize se mi líbí u té raketky, že opravdu to bere, zdá se, pixel na pixel. Až u toho výbuchu moc ne, no. Když mě opravdu nic netrefí, že to nemá žádný hitbox, že to má dokonalý kolize. Tenhle shooter by mě neměl moc ohrožovat, když to vemu takhle. Trošku šikmo. To vypadá, že to nemá konec, ta rychlost, že tady budu zrychlovat do nekonečna, tak to těch šutrů tam bude asi taky nekonečno. Střely nepřebírají rychlost raketky, evidentně. No tak teď už mám určitě už třetí nadsvětelnou rychlost. Ne. Někdo tam neudělal limit. Vylítnu z monitoru za chvíli. Co to je? Teď už to vypadá, že letím zpátky. Ne, já se nechci zabít ještě. Už asi nic novýho se nestane. Ono se můžu asi zabít. No, ono to pořád zrychluje, pořád se mění ta rychlost. Jako, teď už to není poznat, ale mění se to, jak se zobrazuje ta raketka. Se pořád trošku pohybuje jinak. Jinak, kdyby to bylo už na maximum a dál se to nezrychlovalo, tak by se neměnil ani ten pohyb moc. No, teď to vypadá, že jdu pozadu a za chvíli se to zase změní, že pojedu dopředu.
Maximální rychlost. Tam není. No, takže tohle už se asi nezmění nijak vzhledově. Jsem proletěl, protože mám mezi sebou takový mezery, já se možná už ani nezabiju. Já se nepotřebuji zabít, já potřebuji zabít jeho. Což asi taky nepůjde. No jo, mělo by. Zabil jsem se. Šutříku, pojď. Pojď na smrt. Takže když tam nebyl limit, tak tady na ty šutry taky asi nebude limit. Tak jak daleko to ještě budu takhle úplně zbytečně hrát? Já bych řekl, že se mi úplně nechce to tady hrát hodinu. Ale zase, když už jsem tak daleko. A co když ta Amiga zvládne i milion spriteů? Pak tady na obrazovce nebude nic jiného než šutry. To asi nemá smysl, ani já se do tohohle asi nepustím, abych tady pokračoval furt dál. Protože kdybych to chtěl opravdu zkoušet, kolik těch šutrů, řekněme, že jich je tam teda nekonečno, asi jo. Že se vždycky o jeden zvýší počet v novém levelu. Tak potom by asi opravdu to chtělo dát si tu ty vypnutý kolize té nesmrtelnosti. Protože tohle zbytečně potom zdržuje, když já se tady zabijím. Jsem myslel, že to bude mít nějaký limit. Ale evidentně nemá. No stejně, co by se potom stalo, když by tam bylo těch šutrů už úplně hrozně moc. Tak by se to začalo zpomalovat, no to je celý. Bych řekl. Ono to nemá ani náznak toho, že by se to zpomalilo. To je tak výkonný počítač, ta Amiga. Si myslím, že v nějakých případech by to mohlo normálně soupeřit i s dnešním mým počítačem třeba. Já jsem třeba zkoušel. Kolik zvládne spriteů dnešní programovací jazyk nějaký. Teď nevím, kolik, nebo na mém počítači, bez toho, aby se to začalo zpomalovat. A teďka nevím, kde jsem narazil na limit, jestli to bylo 5000 a pak se to začalo zpomalovat. Nebo nějak tak. A nebo, nevím, to už bych kecal. No, tady teda 5000 nebude zatím. Ale stejně mi přišlo, že dnešní počítač by měl zvládnout, samozřejmě bylo to na jednom jádru a tak, nebo na jednom vláknu dokonce, že dnešní počítač bych měl zvládnout, nevím, milion, a ne 5000. Což taky zvládne, ale musí se to naprogramovat speciálně. No, není to jenom tak, že si spustíte programovací jazyk, dáte si tam milion spriteů a posunete. Takhle to nepůjde, ale když se to naprogramuje, aby to šlo, tak to půjde samozřejmě. Každopádně na Amize se nemusí nic speciálně programovat, tam si vemete. Nevím, kolik spriteů tady těch, a pošlete je někam a jede to. I když v Amosu už začínám pochybovat, že by tohle šlo. Ale můžu se plíst. A navíc to jde kdykoliv otestovat. Tak já ještě dodělám tuhle 25 a pak už to nemá smysl. Já tady víc umírám, než střílím. No hemží se to teda pěkně, to asi jo. Teď se objevím.
taky proletím, tak mám zatuhlý motory. No, to lítání kupodivu k něčemu je. Když si tady vystřílím tu takovou džouru, tak se v ní potom můžu pohybovat. Nezabíjí mě to, ale že bych... To by šlo se dostat dál, ale tam na začátku, tam je to podle mě nemožný. No, teď mě zabil zase výbuch, no, to je úplně špatný. Špatná věc, ty smrtelný výbuchy. Level 24. 25 teda. No tak já myslím, že mi to stačilo, to bych tady byl týden, jo. Takže, co bych o tom řekl? Nechám to tady plout, protože na hlavní obrazovku se nedostanu, když nemůžu umřít. 62 životů. No tak jako malá hříčka dobrý, ale nemá to žádný power up, nemá to nic. Jediný, co to má, tak to jsou ty dva levely, to, což je úplně to samý, ale je to jiný obrázek jenom na pozadí a to je všechno. Úplně zbytečně nevymakaná hra. Jak jsem říkal, ono to má už vlastně ten engine té hry je hotovej. Stačí tam přidat jenom zábavné prvky, které tam nikdo nepřidal. Pořád stejný šutry, jenom je jich víc a víc. Pořád stejný dvě pozadí dokola. Mohlo tam být spousta pozadí, mohlo tam být spousta různých šutrů. Spousta různých power-upů. Zpátečka tam mohla být, která tam teda hodně vadí podle mě, že tam není. Což bych tomu vytknul jako do té hratelnosti, kterou to má tam, ale jinak to je o ničem hráno. Přitom to mohlo být zajímavější. Mohly být pomalejší šutry, rychlejší šutry, tyhle všechny letějí stejnou rychlostí. A jak říkám, to je úplně jednoduchý udělat. No. Ale z nějakého důvodu to už ten autor neudělal. A jenom tam nesmyslně zvyšuje počet šutrů v každém levelu. Což bez nesmrtelnosti nemá vůbec smysl, protože takhle daleko se nikdo nemůže dostat, podle mě. No a to je všechno, co o tom můžu říct. No a teďka, jaký tomu dám hodnocení, protože super hra to není, to je jasný. Průměrná hra nevím. A odpad taky nevím, no. Protože jako odpad to asi není, no. Je to kompletní hra, ale hrozně obyčejná. Tak já nevím. No, nad tím se ještě budu muset rozmyslet, co tomu dám, protože asi odpad to není. No. Asi ne. No. Takže to bude průměr. Akorát, že to nemá smysl vlastně hrát. To je asi všechno, co k tomu můžu říct, protože zahozený potenciál, bych řekl. Třeba takovej ten Stardust, to je vlastně úplně to samý, akorát, že to má perfektní grafiku. Má to tam nějaký power-upy. Podle mě to hratelnost nemá taky žádnou extra. Ale aspoň to má tu grafiku a aspoň to má ty power-upy. Tohle to nemá nic z toho. To má jenom základ. A jediné, co mě na tomhle teda bavilo, protože, nebo bavilo, zajímalo mě to, je ten počet šutrů, jestli se to začne zpomalovat a ten parchant se nespomaluje. Furt to zvládá. Protože kdyby tohle mě nezajímalo, a teda vzdal jsem to v levelu 25, tak po 5 minutách už tak to nic nedá novýho, tahle ta hra. Takže to byly Meteors. No. Já to teda vypínám. A můžu vylosovat další hru na příště. Tady si najdu teda Meteors na Amize. Jsem se radoval, že s Amigy budeme něco hrát a ona takováhle ptákovina. Odstranit řádek. No, takže příště si vylosuju zase nějakou platformu, která už ale Amiga nebude. Tohle to si resetnu. Nebo ona může, ale předpokládám, že to nebude Amiga, ale bude to něco jiného, co se jmenuje
SNES, ten byl předminule. A na SNES bude něco. No, co jsem to... No, to je zajímavý, co to objevuje tamhle. No to vlastně není zajímavý, to je úplně normální. Takže ze SNESu tohle si taky nechci zobrazit. Já si chci zobrazit tohle a tady SNES. Tak a tady si chci vzít všechny hry. Ty si chci dát do konfigurovadla, nakonfigurovat a vylosovat hru, kterou příště budu hrát. A to bude Spark World. Neznám. A ještě dva náhradníky. Poky a Roky. To taky neznám. To bude něco jako Čuk a Gek, ne? A Dino City. To už aspoň vím, že bude něco s dinosaurama aspoň. Ale my stejně budeme hrát tohle to první. Jinak tady se můžete podívat na web. Je to i v popisu videa, kde je seznam všech videí a jde si tam pořídit odměnu, a která přinese nějaký výhody, případně mi nadiktovat přímo hru, kterou mám hrát bez losování. No a příště se podíváme na Spark World, nějaký zářivej svět. A teda vůbec netuším, co to bude, jestli to bude nějaká strategie, to asi na SNESu moc nebylo, ale mohlo by taky být, když je tam ten World. A když je to taky svět, mohl by to být nějaký RPG, či nějaký otevřený svět. Ale jako vůbec nikdy jsem to neslyšel, tak kdo ví, co to bude. Zářivej svět. Předpokládám, že to bude viděný ze zhora. A já furt vidím nějaký RPGčko ze zhora. To bude asi nesmysl. Nevím, co to bude. Vůbec nic nenapadá, jsem na to zvědavej teda. Tak uvidíme.